Tady máme majitela, tohle Hippo Café, Sapé v Praze. A prosím vás, můžu se něco zeptat? Jaký to je rozdíl jako normální kafe a vietnamský kafe? Vietnamská káva je hodně silná. Oproti ostatní kávě, která vás málo pozbudí, tak právě ta vietnamská hodně silná káva vám dá tu sílu do příštího dne. Je to jako typická vietnamská káva nebo? Přesně tak. Typicky vietnamská káva je především robusta. Vietnam je vlastně nejvíc robusty na světě. Aha. A dá se říct, že kdyby ve Vietnamu nebyla válka, tak by byl úplně největším vývozcem na celém světě. Oho. A druhá, jaký Češi mají rádi jako kávu tady? No, u nás si potopí především na vajíčkovou kávu, která vajíčkovou je jako sladší. Mm-hmm. Ta je vlastně z vlečného žloutku, kondenzovaného mléka, trošku medu a tajné ingredience, kterou nemůžeme prozradit. A druhou hodně zajímavou kávu, tak je naše překapávaná káva.